Dámy a pánové, naším dalším hostem je Karolína Huvarová. Dobrý večer. Karolíno, jak bych měl nejlíp specifikovat to, co vy vlastně děláte? Já nevím, můžete si vybrat z těch tří možností. No právě, tak to řekněte v pořadí, jakým je to pro vás. Tak zkusíme nějak hieroglyficky. Cože? Nejsem vůbec nervózní, tak já to teda vynechám to slovo a řekneme bikini fitness. Bikini fitness? Ano. No tak to je jenom pro dámy, ne? Může bikini, fitness, jestli tomu dobře rozumím, je nějaký cvičení v bikinách. No, cvičíte většinou bez bikin. Bez bikin? No, můžete se na to vzít i legíny. A proč se tomu říká bikini fitness, když jste nahý? My nejsme nahý, v legínách teda cvičíme. Jo, v legínách, jo, takhle. V bikinách se potom ukazujeme. Aha, a slipy fitness je taky? Je men's fyzik a ti mají teda takové bermudy po kolena. Bermudy. Takže bikini fitness, to je jedna oblast vaší činnosti, pak... Osobní trenér a kondiční trenérka. Osobní a kondiční trenérka, to znamená, kdybych já třeba potřeboval zlepšit vstávání, tak bych si vás mohl najmout. Vy byste přesně ráno přišla a vytáhla mě z pelechu? Přesně nebo... tak, za nohu. Za nohu, za nohu. No, pak třetí? A třetí vlastně máme teďkom novou, což je Playmate. Teď jste Playmate? Ano. Playboye? Playboye. No a pak máme čtvrtou. No, říkali tři. No to čtvrtý, myslel jsem s tím hokejem. Tak to kondiční trenérka. To kondiční trenérka. No ne, tak to je strašně zajímavý u vás, že vy děláte kondiční trenérku. Váš partner nebo manžel je hokejový trenér ve Spojených státech. Ano, přesně tak. A on dostal nějaký distanc nebo něco, že abyste vedla ten hokejový tým sama. Přesně tak, přesně tak. Teda je třeba říct, že to je federální liga, no a stejně je to hokej, jako není to NHL, ale je to hokej se vším všem. A kdyby to bylo NHL, tak bychom se určitě nezlobili ani jeden. A nevím, jestli by vám vůbec dovolili, abyste to vedla. V NHL asi ne, no. Ne, ale takže vy jste vedla dva zápasy, nebo co? Vedla jsem jich pět. Pět? Čtyři jako trenérka, a jeden, jo. Ano. A respektovali vás ty hokejisti? Ano, respektovali. Jo. Oni jsou na mě zvyklí právě z té pozice kondiční trenérky, takže pro ně to byla akorát, jak kdyby trošku změna v tom, kde stojím víceméně, ale jinak spolu. No a tak křičela jste na ně? Ano. Jo. Většinou teda, když křičím v tom fitku, tak mě slyší více, ale na té střídačce, ať jsem řvala v plných plic, tak tam prostě tam to bylo vůbec. Málo. Tam ten ženský hlas byl slabší. Byl, takže já jsem vlastně používala jednoho z hráčů, který nehrál a stál tam se mnou na té střídačce jako megafon. Aby řval on, přesně, jo. Tak já jsem vždycky něco zařvala, on to musel zopakovat. Jo. No ale tak to je poměrně kuriozní, ale taky já pak tady mám takovýto video z té rvačky, to bych rád, abyste nám pak okomentovala. Určitě. No ale takže v současné době vy jste vždycky čas v Americe a čas tady, že jo? To musí být docela zajímavý, ne, pro vás? Je to zajímavé samozřejmě, ale je to i náročné. Teďko protože, obzvlášť, co? No, teď obzvlášť. Právě dnes měl přítel letět do Ameriky zpátky z Vídně. Aha. A nakonec mu nepovolili nastoupit na let. Jo. Protože zase někdo vymyslel, že potřebuje další nějaký formulář a z ambasády, a ať máme pracovní víza pro atlety a všechno, takže jo, ho otočili na podpatku a čekáme teda, co bude dál. No. A teď tam jsou ty hokejisti, že on to tam vede řadu let, že jo, ten klub? No, už jsme tam vlastně, teďkom to bude šestý rok. Tady ho máme. A to je no, on. Tak víte co, tohle je ta šarvátka, tak si to dáme. Vy nám to můžete vysvětlit. Tady, tamhle je partner váš, ne? Můj partner je ten druhý, tady. Tady. Tady, jo? Ne, tady ten, co tam házel. Tady. Jo. No. Ukazoval něco rukou. Teď se pohádají ty trenéři, že jo? Ano. A kvůli čemu se hádali? Víte, co právě tady ta čtyřka, ten right? No. Ta bílá. Tak vlastně on je náš bývalý hráč ještě z týmu, který jsme vedli před 4 lety. On je nějaký hnusný, on je blázen. On je psychopat trošku. Psychopat, já to věděl, no. Už od přírody asi. A ten to vyprovokoval. Ten to vyprovokoval, protože on tam na Andreho začal právě z ledu vykřikovat nějaké nesmysly a Andre se ohradil, ať mlčí. Čekajte, kde je teďko Andre? A tady v tom, v té modré košili. Tady, tady Andre, tohle váš partner. No a tadyhle to je druhý trenér. A to je druhý trenér, ten je bývalý bitkař. No, to je bývalý bitkař. Jo. Tak to je kolega, to jsme byli asi.
No, tak Andrej teďko, se taky pral, takže... Teďko ne, hele, ale Andrej nečekaně se naštve. Hele, hele! Ale on začal! A jedeme, hele! No jasně. A jdeme na koridu rovnou. No, mně se líbí, jak si chlapi sundavají sako. To vždycky vypadá, že sako je hrozně důležitý, že? No a vlastně teď vidíte tu čtyřku, jak začíná, jak kdyby vyzývat Andrého k souboji. Jo, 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 on touží po něm. Ano, no, no, oni se chtěli poprát, jo. No a vlastně ta pětka naše, ta černá, tak vlastně mu v tom zabránil. No a oni ho vtáhli na střídačku, začali ho tam vyloženě valit do hlavy. Toho vašeho pětku. Tu naši pětku. A na to Andrej, jak to viděl, Andrej, jak to viděl, tak šel tak do toho. Tam a zmizel. A zmizel, ale tady vy vlastně nevidíte tu druhou, jak kdyby stranu, ten druhý pohled. A tady už se jde volná zábava. Když tančí, tak tančí všichni, že? A tady, a jak oni vytvářejí hloučky a některý jenom koukají. A dívejte na toho trenéra. Tady a to ten trenér jejich tady ho tahal tu naši, nevím, nějakého našeho hráče trošku za dres. Kdyby tady byl Karol Polák, tak křičí, to je trma vrma. Oj, oj, oj. Ale ono to je pozor, některý si také dovádějí, tyhle dva na ně koukají, že jo. Tyhle nevědí, jestli spolu chodějí nebo se perou. Já si myslím, že oni se nakonec aj poprali ještě. Na ty spolu bruslej, tyhle dva. Možná se zasnoubějí. Jako v Americe nikdy nevíte, že jo? Ne, to je moc hezký. No a to byl ten důsledek, proč... Partner dostal ten trest a vy jste to musela pak vést, že jo? No, no, tenhle to je poslední trest, který jakoby měl dostat. Jo, ale přišel korona. Ale přišla korona a tak se to anulovalo. Tak se to anulovalo, jo. No, ale tak to tam prožijete pěkný dobrodružství, ne? Jo, jo. Jako ta naše liga je sice čtvrtá v Americe, ale myslím si, že právě mnohem zábavnější i než NHL někdy. Tohle to je to. Toto v NHL neuvidíte, že? Tohle jsem v NHL neviděl leta. Slyšíte, Vojtěchu? Ten je nám naspídovaný. No, ale tak vy jste vedli 7-3, jsem koukal, nebo kolik? No, my jsme vedli. Tak proč se pral? Jako, teď nic nešlo skoro, ne? Víte co, někdy ten adrenalin tak nějak se tam nazbírá. No, ale vy jste tam půl roku, pak jedete v oba sem. Mm-hmm. Jo? No, 10 měsíců a potom jsme tady tak nějak. No, a tady on odpočívá, partnery, no? No, odpočívá, cvičí. Cvičí, a já taky cvičíte. Já cvičím pořád, já točím ty videa právě. No já jsem viděl, vy to všude dáváte, vy cvičíte takový na jedné noze a takový, že jo. Jo, jo. A no a teďko vás dali na Playboy, na titul, že jo. To vás potěšilo, ne? To mě velmi potěšilo, jo. Ano. Proč? No myslím si, že je to právě taková oslava toho ženského těla, když na tom už zřu, tak by bylo fajn. No oslava ženského těla, to se furt říkalo, že nemůže se žena symbolizovat jako sexuální symbol, protože žena samozřejmě není jenom sexuální symbol. A tak teďko... potom nás ještě ukazujete v kuchyni, že jo? Ne, ale teďko dneska všechny ženy se sami fotí jako sexuální symboly teda, nebo ne symboly. Ale jsou to velmi sexuální fotografie, ostatně u vás to asi nebude jinak, že jo? Není, no. No. Já si myslím, že žádná žena tohle nemusí... Tohle je z toho focení do toho Playboye? Ano, ano. Jo. To je zajímavý, tohle to chlap nikdy nezažije. Víte co, já si myslím, že to zažili, protože tam bylo tolik chlapů. No ale oni nezažijou to, co to je, když vás fotěj. Že jí fotěj, ale že by mě by, že jich si set a fotěj. Tohle třeba, já tohle můžu udělat doma, no můžete. Jo? Proč by ne, že jo? Takhle, no. A kdo to bude fotit, nevím, no. Rozumíte, jako tady taky tak... Tady nic nejde vidět. Ne, ale to není tak těžký, já takovouhle fotku, že ale... To není. Můžu si sundat svetr klidně nebo něco. Můžete se, tady máte tu pohovku, to je to samý. Ale není to ono. No tak to vám udělalo radost, že? A tady děláte tu kondiční trenérku komu? Třeba běžným lidem, jako, nebo kdo si vás? Tady dělám spíše osobní tréninky podle toho... Ale kdo? Kdo se k vám hlásí na to? Klasické klientky, hlavně tedy ženy. Hlavně ženy? Mm-hmm. No všechny a... mají stejný cíl vesměs. Cože mají stejný? Cíl. Cíl. Mm-hmm. A cílem je postava. Postava. Jejich ano. Snu. No ale dobře, tak vaším cílem je, aby si zpevnili tu postavu. Tak neřeba, aby zhubli, pak aby některé se zpevnili. Některé chtějí zhubnout, některé chtějí na oba přibrat. Jo. Minimálně na svalové hmotě třeba. Na svalové hmotě, mm-hmm. No. Ale většina teda z nich chce pěkný zadek. Většina z nich chce pěkný zadek? Mm-hmm. A vy sama jste dost spokojená se svým zadkem, ne? Já jsem. Všim, že tak ale jako já na něm taky hodně dřu. No, ono je vidět na těch fotkách, že jak si dáváte do popředí.
No, protože popřední nic nemám, tak to musím na to pozadí víceméně směřovat. Kolik hodin bych musel cvičit, abych měl ještě hezčí zadek teda? Tak ono to je individuální. Vy teď, se dívíte, tak jsem se neměla tu možnost podívat, abych to jako spočítala. Jo, já se vám pak projdu, až lidi odejdou. Většinou po měsíci vidíte první výsledky, řekněme. No, první výsledky. A jak se to projevuje na tom zadku? Stoupá nahoru. Stoupá nahoru? No. Mhm, zakulacuje no, se. No, ale to bych jako všichni měl na konec zadek. Ale. To by mě ještě neřekl, seš nějaký v prdeli, ne? Proč má stoupat nahoru? On jinak jako klesá, jo? Tak právě to gravitací a tím věkem, jak jste říkal. Jo, no hlavně tak, asi gravitací. Tak jo, tak to má právě tendenci. Protože si myslím, že ve stavu bez tíže bych měl nádhernou figuru. A tady to táhne dolů, to je hrozný. Někdy člověk vyjde úplně cítí jako to, no. Jak ta země koule si tahá svoje, no. No nech to. No ale tak dobře, tak vy se specializujete na ten zadek, ale oni ženy chtějí poprsí, ale dneska to není potřeba, protože si nechají dát funglovky, že jo? No teď. Jako u žen, když cvičíte prsa, tak ono stejně se s tím vlastním ženským prsem nic nestane. Nestane, tak to no. Nemá ani cenu. No, to já ani necvičím třeba, takže. Taky ne. No a dobře. A zadek? No a co nohy třeba? Tak ono, ten zadek je v rámci nohou, jo, se říct. Tak no, takže takové... tam tuď vedou, tak se taky tak, přesně. Stavuje. Co tam napojené, potom někdy končí u těch zad a někteří právě to mají spojené s těmi zády, takže. Já vím, ale ta žena zase nemůže být moc taková atletická přece, ono to musí mít takovou svou míru. To je nepotřeba, aby domů přišel diskobolos, ale. Ahoj, to kole. No a to je třeba Paku. Právě, proč jsem asi skončila. Tady má štítku, já najzdu. Vy jste si chtěla dát páku, jo? Můžem. Že si dáme páku, jo? Zkusíme. Tak pojď, kočičko. Já jsem to teda... Teďka musím přemýšlet, co je pro mě výhodnější. No s tímhle pižlátkem jako. No aby to neprdlo. Ten míček no, tady. Právě. No tak kočinko zabel. Já jsem. No jo. Abych se zabral. Cože? Já čekám na vás. To nečekám. Já ti tu zlomeninu udělám jenom jedno. Já. No tak zabel. Zabírám. No pořádně. Jsi prožila dětství ve fitness a k ničemu. Podívej, Vinár na Praha. Ale Karolína jak je troufala. Ona jde do pak. Cože? Že jste si o to řekl vyloženě. Jo, to jo, no tak já jsem byl zvědavej, tohle mě uklidnilo. Ono zase se zázraky dít nemůžou, jste žena přece jenom. No to jako, kdybych tady prdnul, tak jsme končili, ale. Já jsem rovnou, si to myslela právě. To by šel do ozdravovny rovnou. Karolína Huvarová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.